Dobrý, co? Ahoj, sirup. Prud nemůže. Ježišmarja, jak to, že to není na Torens? Ahoj, Jakim. Dobrý? Už ne. Jestli jste opravdu Prudins, tak já si vás vezmu. Ještě. Ne, neber si tu skvínku. Sorry. Já teďka jak přiťapká za tebou. No. Už není, prázdný. No prázdný, sorry. Není, to víc není. Nepusím být.